Jedním z důvodů, proč se na Zakarpatí hrnuli turisté už za první republiky, byly poloniny, vysokohorské louky na hřebenech hor. Tady horalé už staletí ženou na jaře stáda ovcí, kos a krav, aby zde s nimi strávili více než půl roku. Samohonka, neboli domácí kořalka. Vyrábí se z vody, cukru a lihu a každá rodina má zásoby na mnoho měsíců dopředu. Její pití je obřad. Přijde vhod ráno, v poledne i večer, před jídlem i po něm. Má 51 a více procent a je taky jedním z důvodů, proč zdejší muži v 45 letech vypadají na 70. Teď už je samohonka legální a každý si ji může doma bez obav dělat. Ještě nedávno to tak nebylo. Za výrobu samohonky se mohlo jít do vězení. Prezident Kučma to celé změnil. Každý už teď může vyrábět doma samohonku podle libosti. Ovšem jen pro vlastní potřebu, ne na prodej. Jasně, že ne na prodej. Stejně, kdo by to taky kupoval, když si to každý vyrábí doma. Příroda se na Zakarpatí může snažit sebe víc. Na mnohého návštěvníka však nakonec stejně padne tíseň. Zvolna se rozpadají šlendriánsky postavené budovy úřadů a družstev, které měly být výstavní skříní sovětského komunismu. Život paralyzuje i existence dvojího času, kyjevského a středoevropského. Ať si každý vybere. V prázdných, zkrachovalých podnicích se potácejí jacísi chlápci, kteří jakoby sem odněkud zabloudili. Jedinou funkční firmou je státní závod na těžbu dřeva, kam chodí lidé pracovat, když dřevo zrovna nekradou pro sebe. Průměrný plat se zde pohybuje okolo 3000 korun měsíčně. Pokud práci máte, protože 8 lidí z 10 je bez práce. Skoro jako v Indii těší se tu krávy privilegiu svobodného pohybu. Všude mají absolutní přednost a vesnice tak trochu připomínají Noémovu archu. Kvůli povodním teď musela řada lidí svůj dobytek levně prodat, protože ho neměla čím krmit. Využili toho překupníci a nabízejí teď lidem krávy zpět k odkupu až za dvojnásobnou cenu. Typický zakarpatský obchod připomíná tak trochu skladiště, které právě někdo vystěhoval. V každé obci jsou 2 až 3 takové. V nabídce najdeme džus, minerálku, pivo a chleba. A klasické počítadlo. To tu mají místo pokladny. A samozřejmě nálevní pult na vodkové občerstvení. Popíjení od božího rána má tady smutnou tradici. Už Ferdinand Peroutka kvitoval ve 20. letech připojení Zakarpatí k Československu těmito slovy. Vždyť už první pohled na mapu stačí, abychom viděli, jak strategicky nevýhodně je položeno toto území. Nejchudší, nejzaostalejší a alkoholem nejvíce prolezlá země z celého bývalého Rakousko-Uherska. Dobrý příklad, že samozvětšení území nemusí přinášet štěstí. Ostrá slova známého novináře dávno odvál čas. A z českých turistů hledajících tu protipól ucpaných alpských tunelů a konfekčních hotelů by jim věnoval pozornost asi málo kdo. Turisty tady mají rádi a staví pro ně turbázy, česky bychom řekli koliby. Hlavní specialitou je šašlik, maso živě opékané na ohni. Co za pivo, vodka, co zjist lubě? Co tu lidi nejraději pijou? Všechno. Pivo, víno, vodku, ale Češi hlavně pivo. S vodkou. Šašlik i vodka chutnají skvěle. Potíž turbás je tak trochu v tom, že ještě 2 dny po posezení je člověk cítit po šašliku. Zázemí pro cestovatele je na Ukrajině minimální a preferuje se skromnost. Jezdit se dá buď taxíkem nebo skvělými autobusy, které se řídí jízdním řádem jen přibližně a nebo vůbec. Jet vlastním automobilem nad to zahraniční značky představuje nejvyšší riziko. Mimo jiné i proto, že bezolovnatý benzín se tu dá sehnat jen ve